Mně to video přijde nevyšlo, tak ještě jedno. No a koup. Děkujeme sponzorům. Tak... Ten je můj Jack Daniels. Teda ten byl můj ještě ráno. A už ho má po druhé. Na jaro. Že už ho má po druhé, Ginter. Minule jsme tady vyhráli s kolegou. Druhé místo patří Václavovi a Jeňovi, Václavíkovi. Gratulujem. Opravdu jsme to nečekali. Opravdu super, super, super. Děkuji, Vašku. Tak. Dobrá volba.